Šardicích vinaři po prvním srpnovém víkendu s jistotou vědí, že jejich pohostinnost a poctivé víno přebíjí i nepřízeň počasí. Otevřeli sklepy do kořán v den, kdy nejen pršelo, ale chvílemi i lilo jako z konve. Přesto se za svými pulty měli co otáčet, aby obsloužili všechny příchozí. Mnozí se do této obce vrací pravidelně. Co je k tomu vede? Dobré víno, přátelé, okolí, jakože tady velice hezká příroda, sklepy. Navštěvujeme neustále otevřené sklepy, jo, nejen Šardice do Kořán, ale spoustu jiných otevřených sklepů v okolí a je to jedinečná akce, nádherná. Jo. Zkuste teda ty Šardice nějak srovnat s tím, co jezdíte jinde, jak je to stejné nebo jiné? No, tak Šardice jsou zvláštní obec, pohostinná, velmi dobrá vína a tak dále, patří mezi nejlepší, jo, tady z tohoto regionu a jezdíme sem velice rádi každý rok. I další koštující potvrzovali, že v Šardicích je jim dobře. Někteří dokonce za vínem ani jinam nejezdí. Jsme z Olomouce, vinařské akce navštěvujeme vlastně jenom tady v Šardicích, jsme tady po třetí a myslím si, že je to asi nejlepší vinařská akce tady na Moravě, upřímně. A co způsobilo tu věrnost, že jezdíte jenom do Šardic? Nevím, když jsme tady byli poprvé, tak hned jsme si to oblíbili. Prostě skvělá atmosféra, skvělí lidé, jídlo, víno. Šardice jsou jediný. Odkud třeba jste, jak často sem jezdíte? My jsme z Prahy a jsme tady po třetí, kamarádi nás sem dotáhli, který tady by byli vlastně po devátý letos. No a co teda způsobilo to, že je taková věrnost, že už nikam jinam nejezdíte? Báječní lidi. A úžasný víno. Ale ty lidi. Ty lidi, tady je to srdcová záležitost. Na zdraví, na zdraví. Na Moravu. Na Moravu. Na Šardice. Na Šardice. Zdraví Jablonec. Také vinaři byli spokojeni. Šardické sklepy do Kořán pro nich znamenají nejen spoustu práce, ale také spoustu radosti. Proto se účastní pravidelně. Účastníme se pravidelně vlastně všechny ročníky. Jsme malí vinaři, takže jako pro nás je to forma prezentace. Já si myslím, že i ti účastníci baví, vlastně víceméně každoročně nám roste počet účastníků, takže jsme tomu rádi a jde vidět, že lidi se baví, což asi v takové akci to nejdůležitější. Domácí se rádi pochlubí nejen svými víny, ale také svými sklepy, ke kterým mají hluboký vztah. Právě podobné akce díky tomu pomáhají šířit dobrou pověst obce. Takovéto staré historické sklípky, aby prostě lidi, když dojedou na Jižní Moravu, tak aby navštívili starý historický sklípek. Tady jsou stoleté sudy, ještě po stařečkoch, prastařečkoch. Tam jsou kameniny ještě z lichtenštejnské keramičky. Je to vlastně dost důležité na tu propagaci, zatím opravdu se nám čím dál tím víc lidí vrací a musím teda se, nechci říct pochválit tým, ale vždycky těšíme se na to jenom, protože furt máme stejné lidi, odjíždí, tak si zrovna zabukují ubytování na další rok. Hromadné akce mají vliv i na samotné vinaře. Přizpůsobují se nárokům turistů jak v připravenosti pouštění, tak i ve způsobu výroby vína. Každý rok to prostě zdokonalujeme a prostě pořád to spěje k lepšímu a k lepšímu. Ta akce nás tlačí jako by neustále inovovat, zlepšovat technologie a jít ve výrobě toho vína dopředu. Dřív začínali jsme prostě po staru, po selsku, teď samozřejmě se investuje, kupuje se chlazení, řízené kvašení, takže jakoby se snažíme jít dál. Je vidět, že lidi mají zájem o víno, my jsme trošku díky tomu změnili trošku sami sebe tady v tom, že jsme dělali většinu suchá vína tak a teďka jsme se spíš snažili přizpůsobit tak, aby si u nás každý našel to svoje. Vlastně máme tady k dispozici 29 vzorků vín, což bílá, červená klarety, rosajíčka a je to jenom vlastně díky tomu, že vlastně lidi to chtějí, tak jsme se přizpůsobili vlastně poptávce. Celkem 3. srpna v Šardicích otevřelo 18 sklepů. Nacházeli se na různých místech obce. Pro přesuny návštěvníkům sloužil autobus. Koštovali až do večera a pak si ještě užili večerní posezení s cimbálovou muzikou a diskotékou.